Tak já to mám vyplývat tam v píči. Nezájem. Mrtvej pičo, kokodíkem pěkámu sejfku, vole. Počkej, vole, já tam jdu vyhřovat, vole, nezájem. Ale pičo, nekempi tu sejfku, kurva. Pičo, fakt, kámo, vymrdancí, vole, skurvený. Drž píču, kam vodnou se kempy sejfku, vole, nevím na co stej kurva hráš, vole. Frajerku vymrdanej, vole. No co jo, no pičo, dej si, trč si kámo mekrát do huby, pičo, a ne pískej. Mrtko skurvená, páša krakovina.